Dnes to byl pro nás velmi těžký zápas, ale myslím si, že i pro Liberec bylo to nahoru dolů. Hodně těch situací tam bylo fakt hodně dobře vyřešené z naší strany. V podstatě myslím si, že rozhodlo jenom to, že jsme nebyli ty finální, ty tutové šance schopni dát. Kdyby jsme dali nějakou dvě, tři ty tutovky, tak si myslím, že ten zápas jsme vyhráli.